Hezký dobrý den u interview televize Plzeň TV. Dnes si budeme povídat o tom, co se děje na cyklostezkách a nebo na stezkách pro běžkaře, nebo tak obecně, co se děje v plzeňském kraji. Je tu náměstek hejtmana pan Ivo Griner. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste říkal tu funkci, ale ona je strašně dlouhá. Náměstek hejtmana stačí. Tři království. Regionální rozvoj, fondy Evropské unie a informatiku. Věda a kosmonautika už tam není. To je v tom. Regionální rozvoj, byť to mý kolegové na kraji nechtí slyšet, je totiž úplně všechno. Od zdravotnictví, předškolství až po tu turistiku a další věci. Já bych si rád povídal dneska o té turistice. Jsme na začátku zimní sezony, tak pojďme začít zimou. Máme kam vyrazit v zimě? Má Plzeňský kraj co nabídnout? Tak určitě sami dobře víte, že Plzeňský kraj financuje cyklostezky, ale zároveň i běžecké stezky, to znamená protahování, frézování stezek pro běžkaře. A já si myslím, že třeba Šumava, ale i Český les nabízí v případě, že napadne sníh samozřejmě. A já si myslím, že letos ta zima bude asi bohatá už jenom kvůli tomu, že za poslední dva roky jsme toho sněhu moc neužili a jednou za tři roky by bylo hezké, aby i běžkaři měli svůj sen splněný a mohli běhat. A já si myslím, že právě Železno Rudsko, které připravuje i nové běžecké stopy, bude velký ideální prostor pro to, aby se mohli proběhnout běžkaři. A nebo nový prostor v Brdech, který umožňuje dnes po, řeknu, aspoň částečném odstranění té zátěže, ať už vojenské, ale i ekologické, aby se tam mohla právě běžecké stopy frézovat. Budou se tam teda frézovat, upravovat strojově? Předpokládáme, že v některých oblastech, především když se domluvíme s vojenskými lesy, tak by mohly být některé z úseky strojově připraveny, ale je to taky na obcích, které k tomu přilehají a jejich katastry do tohle území zasahují, jak si řeknou o nějakou finanční podporu z Plzeňského kraje. To by musela nějaká ta fréza nebo ta rolba přejíždět ze Šumavy tam, nebo jich máme tolik? Já si myslím, že to není nic zásadního. Já jako malý kluk si pamatuju, že to je jenom od dvou lyžích a řeknu k nějakému zátěži a táhnout to dneska za skútrem není asi žádný zásadní problém. Na druhou stranu ty obce jsou tam jakoby chvilku a budou se na to muset připravit. Fungují tam cyklostezky, předpokládám, že by tam mohly fungovat i běžecké stopy. V zahraničí na některých místech už je to tak, že když jsou ty běžecké stopy opravdu dobře připravený, jsou třeba osvětlený areály a podobně, něco se tam platí. Zvažuje něco podobného Plzeňský kraj, že by se třeba platilo za užití těchto těch stop? Tak zase řeknu na rovinu, Plzeňský kraj je ten, který bude podporovat obce v jejich konání a je to na obcích, to jsou jejich majetky. V 99 případech jsou to jejich pozemky, po kterých ty běžecké trasy běhají, nebo respektive se realizují, tak to záleží především na obcích. Ale samozřejmě takový areál osvětlený běžkařský na Špičáku, myslím, že by to byl ideální využití. Už jenom tím, že tam je krásné parkoviště, je tam dobrá sjezdovka, a kdyby vedle byl ještě běžecký areál, bylo by to asi krásné. Věřme tedy, že bude hlavně ten sníh, protože ten potřebujeme. Když se vrátíme k cyklostezkám, na který nepotřebujeme zase, aby ta příroda na nás byla tak hodná jako s běžkama, kde jsou podle vás nejlepší cyklistické trasy tady u nás v Plzeňském kraji? Tak těch je celá řada. Já, protože jsem ze severního Plzeňska, tak mám rád baroko, ať už jedna, dvojka i trojku. Je to okolo velkých a krásných barokních staveb v krásné přírodě, kde je relativní A velký klid. Kopce teda ale. Tak samozřejmě, ale co si budeme povídat, v našem věku i to elektrokolo je už řešení. Ano. A na druhou stranu si myslím, že když se jede do kopce, musí se potom věci z kopce, takže se najde každý své. Navíc, když se dojede dolů do Plas, tam je pivovar. Že určitě, výborný pivovar a nejenom pivovar, je tam i krásné muzeum stavebnictví nebo stavitelství a zoologická zahrada. Myslím si, že právě údolí řeky Střely je nádherný kus přírody a jsem strašně rád, že tam můžu žít. Pro cyklisty budou určitě velmi atraktivní právě ty zmíněné Brdy. Určitě, chtěli bychom, už první etapa je i hotová, za přispěním Evropské unie a Plzeňského kraje z Plzně do Starého Plzence. Připravují se další etapy výstavby právě cyklostezky, která by měla fungovat přímo z Plzně až do Brd, přes Spálené Poříčí, Šťáhlavy. Myslím si, že to bude opravdu jakoby krásná cesta. Na druhou stranu je to v přípravách, jak jsem řekl, první část je hotová.
Budeme se snažit o to, aby jsme podpořili obce. Máme 20 milionů korun, z kterých můžeme postupně tuhle tu téměř 30-kilometrovou stavbu realizovat. Důležité je, aby se shodli na tom vlastníci pozemků, obce a samozřejmě, aby to fungovalo i v rámci stavebního a územního řízení, tak aby to bylo co nejrychleji. Zatím ty Brdy nejsou tedy připojené cyklisticky k Plzni, ale jezdí cyklobusy, určitě, kterými se můžeme popovést, určitě, a pak si užít tu přírodu a ty krásy. Počítáte s nimi do budoucna? Určitě, dokonce posilovali jsme i v rámci výběrového řízení na autobusy v Plzeňském kraji, kde by měly přijít všechny nové autobusy s brandem Plzeňského kraje u těch tras, které jsou právě vhodné pro cykloturistiku, tak budou k tomu přidány i řeknu vozy, které budou vozit kola, tak aby se dostali turisté nejenom pěšky, ale i na kole do krásných zákoutí Plzeňského kraje. Rozvoj toho brdského prostoru, aby tam bylo nějaké občerstvení, aby tam bylo nějaký zázemí, to je zase věcí obcí, anebo se do toho Plzeňský kraj bude nějak angažovat? Tak určitě, my se snažíme o to, aby jsme podpořili právě to území, které je ideální pro turistický ruch a zároveň není vzdálené od našeho největšího centra, a to je města Plzeň. Já si myslím, že to území, které je dneska chráněnou krajinnou oblastí, tam jako něco budovat by bylo asi škoda. Ale na těch, řeknu, odstavných parkovištích podél celého brdského komplexu by bylo asi dobře, aby tam bylo občerstvení, aby tam byly sprchy, aby se tam prostě mohli ti návštěvníci plně využít to území a nemuseli mít starost o to, že někdo ukradne auto nebo něco rozbije. Ale druhá, možná ještě důležitější věc je, aby tam bylo bezpečno. A proto už konečně budeme mít v té sezóně, která je připravená, to znamená příští letní sezóně, tam vyřešené traumabody a hlásiče v případě, že se někomu něco stane, aby se k ním dostala jak policie, tak i naše záchranná složka a hasiči včas a pomohli jim v jejich svízelné situaci. Protože v tomhletom území bohužel ještě dlouho nebude v některých místech signál. Nevím, jestli je to úplně bohužel, možná je to hezký si čas od času odpočinout od signálu. To určitě. Každopádně ty traumabody, to jsou místa, odkud jednak tu pomoc přivoláme a jednak můžeme přesně říct, kde jsme. Přesně tak. Protože orientovat se v tom brdském prostoru vůbec není jednoduché. Ten, kdo to tam nezná, tak tam dokáže úplně nádherně zabloudit. Můžu potvrdit. Na druhou stranu, jak jste správně řekl, prostě jsou lidé, kteří právě tohleto vyhledávají. Pro nás je spíš takový memento to, aby když se něco stane, aby se jim dokázalo pomoct a už se stal problém. Naštěstí to bylo na území, které bylo trošku pokryto signálem a manželský pár, kde ten starší muž dostal srdeční příhodu, tak byl zachráněn, respektive ten muž byl zachráněn. Tak bych byl rád, aby se to v budoucnosti nestalo ani tam, kde ten signál úplně není. Další pro cyklisty určitě zajímavá věc je plánovaná cyklostezka, která má nahradit tu zmodernizovanou železniční trať na Prahu. Teď vlastně se povede pod Chlumem, nebo už vede pod Chlumem, a ty staré koleje by měly být využitý jako cyklostezka. Jak jsme daleko? Bylo by to určitě zajímavé. Zase říkám, Plzeňský kraj tohle to bude plně podporovat. Záleží na městech, které jsou na území toho železničního svršku, domluvit se s SŽDC a uložit nahoru asfaltový povrch, nejenom pro cyklisty, ale i pro inlinisty. A já si myslím, že to může být zase kousek příjemné cesty z Plzně na Chrast. Tam to vede při řece, tam to je navíc, tam, kde byly koleje, to znamená, tam je to po rovině, to by bylo i pro mě, i bez elektrokola. Určitě, určitě, ale já si myslím, že právě to by mohlo sloužit i tomu, aby se ti mladí adepti, to znamená malé děti, naučili na kole pořádně a přitom nemuseli jezdit v, řeknu, silničním ruchu. Vlastně sport, to je taky věc, kterou Plzeňský kraj podporuje, sport mladých lidí a takových těch organizovaných nadšenců. Všímáte si, že jako mladým lidem se chce sportovat, anebo opravdu sedí u počítačů a u tabletu? Ne, problém sportování mládeže je celospolečenský a nejenom v České republice. Právě tak, jak jste správně řekl, je tady hodně jiných lákadel, které jsou pro ně zajímavé, ať už to jsou počítače, ať už to jsou tablety, ale je tady i celá řada jiných věcí, které nejsou úplně tak pozitivní, když budeme brát to
že ten, ta práce na tom a té IT technice pozitivní je. A já si myslím, že od malička se snažit o to, aby mladí lidé sportovali, je jediný správný směr k tomu, aby si potom v dospělosti vybral, kterou cestou chce jít, ale už jenom kvůli zdraví, už jenom kvůli tomu, aby byl obratný, aby při každém zakopnutí si něco nezlomil, je potřeba, aby už řeknu v mateřské škole a i posléze se na tělesnou výchovu a i na sport kladl velký důraz. A já si myslím, že Plzeňský kraj tomu hodně pomáhá právě tím, že financuje ať už ten řeknu ten základní pilíř, to znamená všechny sportovní oddíly v celém Plzeňském kraji si můžou zažádat o finanční podporu na činnost, ale i na výstavbu některých sportovišť. Jedná se tam více než o 50 milionů korun, které do toho území chodí, ale i financujeme tu nadstavbu, to znamená ty akademie, ty řeknu spolky, které řeší ty nejlepší v Plzeňském kraji, kteří nás reprezentují v rámci celé České republiky a někteří jsou i nejlepší na světě a v Evropě. Pořád ale mluvíme hlavně o dětech, juniorech. Ano, samozřejmě, Plzeňský kraj financuje výhradně juniorské a mládežnické týmy, protože si myslíme, že ty dospělí už mají, řeknu, zdroje, z kterých bych to mohli financovat. A taky, co si budeme povídat, Viktorie Plzeň, která je dneska jedna z nejúspěšnějších fotbalových oddílů v celé republice, tak... Nebojíme se říct v Evropě, Hrdlec jsme byli za mistrů. Byli bychom rádi, kdyby to tak bylo. Uvidíme, jestli porazíme AS Řím. Já tomu velmi, velmi věřím. Vy jste v Římě nebyl, já jo. Nebyl. Tak já jsem nebyl v Římě, protože tam nebylo potřeba, protože tam jsme věděli, že ta šance taková není, ale tady v Plzni si myslím, že ta šance je velká a pokud Viktorka postoupí do, řeknu, jarní části Evropské ligy, což má velmi dobře, kde má velmi dobře nakročeno, tak si myslím, že to bude úplně fantastické a žijeme opravdu sen, který se tady nezdál našim tatínkům a dědečkům nikdy. Když jsme takhle optimisticky nakročili k závěru, musím se ještě zeptat, protože před Vánocema, co by byl takový vaše přání, vaše ježíškovské přání, i klidně úplně mimo realitu pro Plzeňský kraj? Tak určitě to, aby se tady lidem dobře žilo, protože si myslím, že si Plzeňský kraj svýma krásama zaslouží to, aby byl naplněn lidmi. Bohužel především mladí hledají svůj smysl života a práci v řadě případů mimo Plzeňský kraj. Já bych byl rád, aby jim kraj nabídl kvalitní, dobře placenou práci v prostředí, které je nejenom krásné, ať už mluvíme o přírodě, o kultuře, o památkách, ale i příjemné v tom, že tady můžou vychovávat své děti. Moc děkuji za návštěvu, přeju hezký advent a veselé Vánoce. Vám také. No a s vámi se budu těšit na viděnou třeba na nějaké cyklostezce a nebo na běžkařské stopě. Hezký den.